Tak co, jak se těšíš? Jak s*** moc. Kámo, nemluv prostě, víš co? Kámo, to je bídaň. Čau všichni, moje jméno je Honza Bašný a jsem hlavním skateovým trenérem 3B Sport skateovýho pražského klubu, který spadá pod Českou asociaci skateboardingu. Právě jsme v Barceloně ve skateparku Agora, který je jeden z nejlepších skateparků v Evropě a jsme tady s naším Young Blood skateovým týmem, tak aby jsme podpořili trošku jejich skateboarding a taky se mrkli, jak to vypadá v zahraničí a zahraničním skateboardingem. Jsme tady ve složení Denis Janeček a Štěpán Folkman, za chvíli vám kluky představím a vy nám držte palce na tomhle skateovém tripu a díky moc České asociaci skateboardingu a talentovým mládeži. Jdeme na to! Čau, já jsem Denis Janeček, je mi 15 let, jsem z Prahy z Černýho mostu, na skateu jezdím 5 let. Chtěl bych moc poděkovat Czech Skateboarding a 3B Sport za to, že mi poskytli trip do Barcelony. Jsem tu proto, abych zlepšil své skateový skills. A děkuju moc, jdu jezdit. Čau! Štěpán Folkman, je mi 20 let, jezdím na skateu 8. rokem. Právě se nacházíme v Barceloně, kde trénujeme na příští letní sezónu, aby jsme měli nebombený triky. Tímhle tím bych chtěl poděkovat České asociaci skateboardingu a 3B Sport za to, že nás sem vzali a my jsme mohli vypadnout z toho hoškivého počasí v Čechách. Čau. První ježdění tady v Barceloně, takže to bylo takový opatrnější, ale něco se nám povedlo natočit, to samozřejmě čekujte ve videu. Teďka jsou 4 hodiny odpoledne, my se jdeme konečně trošku najíst, dát se dohromady a večer nás čeká ještě nějaký streety v centru, ale to už asi moc točit nebudeme, protože samozřejmě ve tmě to nevypadá úplně OK, ale zítra pokračujeme dál, tak čekujte video. Každý ráno začínáme v hotelovém fitku takovým funkčním tréninkem, tak aby se kluci připravili na celodenní skateboarding a nechal jsem je chvíli o samotě, tak schválně jestli makaj, jo? Makáte? Jo. OK, tak jo, jdeme na to. Fitku tady máme na střeše ultra ledový bazén, jak po finský sauně. Štěpáne, je to na tobě. Pojď.
Samozřejmě je to dobrý na regeneraci, ale je to sakra ledový. Tak co? Pocity? Potom se celý. Denis, šup. Už jdu. Nejdu. Jako asi si říkáte, že v Barceloně musí být bazény fakt teplý, ale nejsou, je to fakt ultra ledový. Jdeme na to. Skateboarding občas bolí a Štěpána to bolelo hlavně včera, ale my jsme ready vždycky. A ty už mazej skateovat, Denis. Už jo. Další náš den opět začínáme ve Skate Agoře. Pokusíme se tady dneska dotočit to, co včera nepadlo, a potom se přesouváme ještě do jednoho skateparku, který je vzdálený odsaď asi 45 minut. No a večer opět na street. Jo, půjde. No to si jebe. Pojď. Tak. Ha. Už mrazí tvoje minus. Budeš v pohodě. Dobrá vypínačka. Jsi dobrý? Jo? Bolí skateboarding? Nasadeš se a dáš to? Jo. Surfing, rocking the parking lot, mom, we'd lie to like the game, I'll be on a mind like non-stop, yeah, had a good thought. Hej, kam jdete? Do moře. Co tam? Chladit nohy. Proč? Utopit se. Proč? Bolí mě noha. A vrátíte se mi ještě? Tak čau. Takže kluci celý den tady potili krev, docela to stálo i pár držek, takže úplně stejný jako včera. Každopádně něco tam padlo, takže držte palce, ať tam ještě něco dneska stihnem nasázet a večer opět vyrážíme do ulic, takže tak. A je tady náš poslední barcelonský den, dáváme rychlej trénink a potom vyrazíme do Agory natočit to, co jsme tam ještě nestihli vrátit, a pak zbytek dnes skateboardingu. Takže kluci, makáme! I love you like la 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 la
Tak, zatím náš poslední den je ve znamení proher. Denis si totálně odrovnal patu, kterou si načal první den a Štěpán teďka bojoval asi hodinu s Noky Krukem ze 4, ale k tomu boji se ještě dneska vrátíme, mezi tím půjdeme natočit nějaký triky, ale každopádně bych vám chtěl zdůraznit, že prostě ten skateboarding není zadarmo, kor u tohohle, když chcete něco hrotit a natočit a posunout svoje hranice trošku dál, takže Denisovi tady přeju uzdravení k týhle noze, držím palce kámo a my jdeme ještě skateovat, tak držte palce. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for? Train in the trees, please walk my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yeah, the champ is here, switch gears. We keep the haters in the rear. At the blood, sweat and tears in my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. It's a day. Díky tomuhle tripu jsem se mohl zaskejtovat ve Skateagoře, což je skatepark, ve kterém se každoročně jezdí největší závody. Ty překážky tam vypadají trošku jinak, takže já jsem se mohl zkusit, jak to vlastně funguje tam. A posunout se tam zase o nějaký kousek dál. A já už se jenom těším na to, až tyhle ty věci budu moct zkusit v Čechách a být připravený na další sezonu. A já klukům děkuju za trip a těším se na příště. Tak koplo mě to, heslo mě to, top to bylo. A co se stalo? Zrakul jsem si paty. Padly nějaký triky? Pad frontal backspin přes vulkán, backtail backspin na hubě. No hlavně jsem posunul svoje triky, které jsem dělal na zemi, tak na větších překážkách. Super. A co se chystáš na příští sezonu? Doléčit paty, hecovat a jet do zahraničí na další závody. Super. A komu bys rád poděkoval? 3B Skate, Czech Skateboarding a hlavně Honza Bašný. To je v pohodě, braku, ale hlavně klukům, s kterým asi tady jezdil, co třeba? Pan Ryšo a Štěpán Folkman. Super. A Bahno. Dobrý.